Vzpomeňme na Oša a na jeho názor, že muž a žena by měli žít každý na jedné straně jezera a scházet se na ostrůvku uprostřed. Je to, to jsem nečekal, že to takhle zarezonuje. Jsem zvědav, jak zítra se budou vyvíjet vaše domácnosti. No. Já si myslím, víte, jak jste to říkala? Promiňte, že to budu zlehčovat. Já si myslím, že se to všechno bere příliš vážně. Že problém naší kultury je, že se bereme strašně vážně. Že každý prdnutí prožíváme strašně vážně. Každou krizi prožíváme jako konec světa. Něco se stalo, něco mi řekla, víš, co mi řekl, řekl to každý to z nás, každýho manželství, vždycky to někdo řekl v nějakou chvíli, někomu. Za 2000 let to tady bylo milionkrát řečeno, vždycky ta věta nějaká. A on mi to řekl, no řekl ti to, tak jsi to taky už uslyšela konečně, tak viď, a je to. A že se to prostě tak jako prožívá legračně a pak se sejdou lidi a zjistí, že to každý zná. Každý řekne, no mě to řekl taky, mě to taky řekla, no mě to taky. Všichni si to furt říkají, všichni to pořád jako prožívají. A proto si myslím, že třeba víc vzít to mluvení jako zábavu a celou naši existenci vzít jako víc jako radost, která je tady k dispozici. My můžeme to zatěžkat tisícem problémů. Opravdu, je to možné, to dokáže naše mysl. My můžeme konec konců zkomplikovat každý krok, jako protože já vlastně nevím, jestli tu nohu, nebo tak... teď bych měl jít asi pravou, no ne, levá, ne, pravou. No a takhle můžeme být, že jo? A můžeme se proměnit v katatonika, který se nehýbe. Dejme tomu, katatonik je člověk, který to dotáhl nejdál v tom smyslu, že on opravdu se ponoří do problému a pokud se katatonici vyléčí, tak oni často, jako po těch letech dávají zprávu, všechno jsme vnímali, všechno jsme slyšeli, všechno, co jste říkali, my jsme vnímali, ale my jsme neměli čas se tím zabývat, protože katatonik třeba řeší to, aby se nezhroutil vesmír. A on ho drží a drží vesmír a ví, že každý jako sebe menší pohyb může vést k rozpadu vesmíru. A je to možný. Jo, jako my to nemůžeme vyloučit, že ten katatonik drží ten vesmír opravdu. Pro nás, pro ostatní, jako který tady trdlujou. Ale to je prostě taky možnost. My máme vlastně možnost jako tu existenci tvořit jakýmkoliv způsobem chceme. Jediné, co bych já, bych jako, na co bych dával důraz je, že jsme opravdu ti tvůrci. To se mi zdá, že je opomenuto a ve chvíli, kdy se prožíváme jako oběť, jo, protože celá ta vaše otázka je položená z pozice oběti. Co s tím jako mám dělat, když se to jako takhle stane a teď ta jedna by jako šel, ten jako nejde, jako jak já teďka tam, jak? Tak mu zatančete, jako mám pro tebe změnu, hele, co tomu říkáš jako dneska? Hop. To. A on třeba řekne, no tak to je teda, a nebo řekne, to bylo výborný, jako konečně jako vidím, že neblázníš zbytečně, jako že tady začíná to jako nést plody. To znamená, jakousi prodyšnost bych já jaksi po ní volal, po určité prodyšnosti vztahů, protože to, že se zamkneme do vězení, jakože to nemá východisko. Tady, já tam jen tam domů přijdu a vidím ten v obličej a já vím, co si myslí. Tohle všechno je prostě peklo. A já si myslím, že nejsme povinní prostě žít to peklo. Že to nejsme povinní. Ano? Bude to další? Já nevím, jestli najdu slova, ale právě k vaší otázce. Já to vnímám tak, že pro mě osobně osobní růst znamená i to, akceptovat nejen mého partnera, ale každého člověka, který vlastně se mnou má co do činění a já s ním, akceptovat ho tak, takovýho, jaký je, i když třeba můj partner se nevyvíjí stejným směrem jako já, se vyvíjí úplně jinak, za předpokladu, že on akceptuje i mě takovou, jaká jsem a tam, kam se vyvíjím já. A v tom případě je to za mě OK. A já si myslím, že to je vlastně i součást osobního růstu.
Našla jste krásná slova. Ano. Takže, má někdo nějakou? Něco asi ne, ne, pokud už to pak ale nejde, jako doopravdy. Jo. No pokud už to... Pokud jako zjistíte, že vás fakt to tak strašně jako ničí v tom, v té věci, že no tak je to správně od toho odejít, Ježišmarja, ne, ne, o co, ale počkej, tak co pojď, tady řešíme? Karle, tady musíme teďka, tady, dívěte no. se. Takže, když už to opravdu nejde, jo. Seberte se, jděte do lesa, tam si sedněte a seďte. A seďte tak dlouho, než ten prostor vám to řekne. Jo, to, čemu se říká hledání vize. Indián, když neví kudy kam, jde za velkým duchem a ví, že velký duch mu dá odpověď. On ví, že on to nevymyslí ve své hlavě, že na to nemá kapacitu. To znamená, jak to jinými slovy, problém nikdy nemá řešení v úrovni, ve které vznikl, ale řešení je v jiné úrovni, proto on jde za velkým duchem, za hledáním vize, sedne si, nejí, nepije, sedí a sedí a čeká. A teď to přijde, ta odpověď. Jo? Takže to je, dejme tomu, jedna z možností, co s tím dělat. Sebrat se a naslouchat tomu tichu vnitřnímu. A tam ta odpověď je. Ona tam je. Ne, že tam není. Ona tam je, jenom ta myslí třeba nechce. Že jo? Buď tu nebo onu. A přemýlá jí, žvíká furt, přežvikuje. Takže pěkně do přírody ven. Nebo vylezte na strom a buďte na něm 3 dny. Rozumíte? Na strom a zůstat. A přejdou vás roupy. No ještě k tématu, ono ve skrze moc dobře víte, jestli v tom vztahu chcete být nebo ne. A ty atributy, že potom se řeší věci jako majetek, děti, co na to řeknou lidi, jestli si ještě někoho najdu, to už je všechno sekundární. Ale pokud se cítíte opravdu špatně, pokud se to zhoršuje, tak tam nemá smysl setrvávat. A ještě bych chtěla k tomu říct jednu věc, když opravdu máte pocit, že jste na nějakém rozhraní a nevíte, nebo máte pocit, že byste tomu chtěli dát šanci a ten druhej tomu nejde naproti, nějakým způsobem vám dělá všechno, co se vám nelíbí, tak odpoutejte od něj pozornost a odpoutejte hlavně pozornost ne od něj, jako od člověka, ale od toho, co se vám na něj nelíbí. A zkuste 5 dní na tom daném člověku hledat to, co se vám na něm líbí. To, co na ně můžete ocenit. Jo? Ve chvíli, kdy tohle uděláte, kdy vy na tom člověku začnete hledat to, co se vám na něm líbí, ať už to je na fyzický úrovni nebo na psychický úrovni, tak se možná budete divit, co se začne dít. Já jsem si vzpomněl, jak kamarád takhle šel po ulici a tam stál takovej pán, takovej trošku tělnatej a měl na sobě takhle jako nějaký asi nový boty nebo co a stál tam a partnerka na něj tak koukala a ten kamarád šel okolo a zrovna slyšel, jak ona ho ocenila, víš, našla to krásný. Říkala, ty černý boty tě dělají štíhlejším. No. Já jsem si představil ten rozhovor, že jo? Jak, co na mě tak koukáš? Nic, dobrý, já jenom... To, co na mě dneska celý den tak koukáš? Ale já hledám něco, víš? A nemůžu nic najít. Co bych najít. Na tobě jako... ocenil. A ty jsi nic nenašel. Krásně pláčeš. No, já vím, že jednou moji ženu potěšilo, ona, když jsme byli mladí, tak jsme se třeba docela hádali, protože ona je beran, já jsem bík, ona je tygr, já jsem bůvol, a když jsem se dočetl v té chytré knize, manželství, bůvol, bík, tygr,
beran, tak tam bylo napsáno krve prolití v domě. A takže jsme se jako dohadovali, my jsme oba prvorozený děti, že jo, ty sami jedničky, jedničkáři. A to je takový složitý, že ten každý vždycky ví, jak to má být, že jo, hotovo. A tyhle ty spolu to mají komplikovaný, když to každý ví trochu jinak, tak jsme to tak museli vyladěvat nějak. No a v jednu chvíli mě nějak jako přestalo bavit se hádat, prostě nějak mi to přestalo bavit. A vím, že něco se stalo, manželka nastoupila v nějakou takovou jako energii a já jsem jí řekl, ten vztek ti ohromně sluší. A ona se tak jako zarazila. Teď nevěděla, jestli si dělám legraci, nebo co, ale tím se to celý rozplynulo. Skončilo to. Ocenil jsem její vztek jako krásu, jo? Jako něco, ona se tak jako tak spravedlivě rozhořčila. A protože mě to přestalo vadit, jo? Že se rozhořčuje. Předtím mi to vadilo, že jo? Protože právě jsem si myslel, že něco má proti mně. Já jsem pak pochopil, že nic proti mně nemá, že ona se jenom zlobí, protože je taková zvyklá se zlobit, že jo. Takže co to se mnou nic společného nemá, to je úplně jedno. Když tam já nebudu, tak si najde někoho jiného, kdo koho se rozlobí. Dneska ona se už taky nezlobí, chápete? To už je dávno jako jinak. Ale že tam někdy je takováhle legrace, já to pořád mám tendenci, já vím, že když člověk žije jako zasmušilej život, že to moc veselý není a dovedu to pochopit. A přesto si myslím, že není setrvávat v tom nějak přínosné prostě. A že jeden ze způsobů, jak to je to, čemu se říká humor, že jo, nadsázka, nadhled, povznesení, sranda, to je to, co máme k dispozici jako lidi a někdy skutečně v těch nejtěžších chvílích může ta nadsázka pomoci pročistit situaci. Já jsem se takhle jednou zmýlil, udělal jsem fopa, zapomněl jsem, že zemřela sestra mýho tatínka, teta Božka. A já jsem zapomněl, že zemřela, protože ona byla pořád nějaká někde nemocná, potom nějak asi byl ten pohřeb, já tam nějak nebyl pozvan, nebo ne pozvan, neměl jsem čas tam jít, no prostě jsem to nějak zapomněl. A asi po roce takhle mluvím s tátou a najednou mu říkám, jo prosím tě, co Božka? A můj táta vůbec nehnul brvou a řekl, pořád mrtvá. Jo? A já myslím, že to je to, co jsem si vždycky učil od svého táty, jo? Jako, že on si z toho udělá prdel prostě z té situace, místo toho, aby mi řekl, to snad nemyslíš vážně. Ty mi chceš říct, že jsi zapomněl, že teta Božka, tvoje teta, umřela, že se nestydíš, jako, jo, ignorante. A mohl by říkat nějaké jako věty, že jo? On místo toho řekl, pořád mrtvá. Jo? A k tomu si připomeňme historku, kterou pořád vyprávím, protože se mi ohromně líbí. My to někdy bereme opravdu všechno vážně a máme to takový složitý, protože máme ten systém výchovy a toho, ty hypnozy a toho zakódování do toho nějakého správně, špatně, jak se má kdo chovat a co má dělat a co nesmí dělat. A proto miluju tu historku od Indiánů, kterou vypráví Daniel Everett. A ta historka je taková, že on žil s Indiánama v Brazílii dlouho a má na YouTube potom povídání, mnohá povídání. Daniel Everett se jmenuje. A stojí to za to si to pustit, jeho věci. A jedna z těch historek je, že viděl, jak Indián se opil a zastřelil psa, který patřil jinému Indiánovi. No a teďka on byl zvědavej, co bude dál. A ono jako nic, no. Druhý den zase tam Indiáni chodili, nic se nedělo. No tak on šel za tím Indiánem, co měl toho psa, že jo, zabitýho, a říká, co teď uděláš? A Indián řekl, nerozumím otázce. A on řekl, no tak, on ti zabil psa. A Indián řekl, no to neměl, to byla chyba. A on říká, no právě. A co teď uděláš? A Indián řekl, já nerozumím otázce. A ten Everett mu říká, on ti zabil psa tvýho. Co uděláš ty jemu? A Indián řekl, to je můj bratr. On zabil psa. To byla chyba, to neměl dělat, ale on to ví. Cítíte to? To je úleva. Dál to není. Dneska jsem poslouchal pořád, když jsem sem jel, jak
Jak se trestají zvířata, když provedou nějaký přečin? A je to velmi zajímavý, on tam říká, že zvířata, pokud se trestají v nějaké skupině, tak se trestají pouze za absolutní překročení pravidel, tak tam potom dochází k trestu. Dochází k trestu jeden na jednoho, takže i ten trestající riskuje to, že třeba to nepřežije, protože prostě je to jeden na jednoho. Tam není o tom, že by smečka toho jednoho jako umlátila. Jo? To tak se nehraje, ta hra. Hraje se prostě jinak. Za nějaký drobný jako přestupky nikdo nikoho netrestá, protože všichni vědí, že to je přestupek. Oni vědí, že to je chyba. To se stalo, někdy se stane chyba, stane se to, řeknete někomu, koho milujete, krávo, prostě může se to stát. Když ten člověk pocítí, že kráva je posvátné zvíře, cítí ocenění, že vlastně to je v Indii by to bylo jako pochvala, že jo? Krávo, ty můj bíku. A vlastně by se jednalo o velké vyznání lásky. Takže ono záleží na tom, jak se přesuneme do kterých úrovní vědomí.